Firma Kit Digital posiluje na trhu digitálních filmových služeb a správy videa. Za 10 milionů dolarů koupila společnost Brickbox Digital Media, která sídlí v Praze. Celková suma se skládá z 6 milionů a 600 tisíc dolarů v hotovosti a ze zhruba 340 tisíc akcí Kit Digitalu. Firma také akcionářům Brickboxu vyplatí 10% budoucích příjmů společnosti za období 4 let. Udělá to ale pouze v případě dosažení zisku. Brickbox zaměstnává 85 lidí a mezi její klienty patří Arrow Films, Eagle Rock Entertainment nebo Universal Studios. Musíme vidět perspektivu v nákupech. Snažíme se přenést to nejlepší z nových akvizic do celého našeho biznisu a na základě toho vytvářet zisky. To je ten důvod, proč akvizice děláme.